Ahoj, já jsem Niki a vítám tě u dnešního videa, které se bude týkat Vision Board. Co to Vision Board je? Vision Board je nástěnka našich vizí, cílů, snů a tajných přání. Je to taková mapa našeho třeba budoucího života nebo věcí, které chceme, aby se staly, aby se uskutečnily, které chceme opravdu prožít. Já ukážu, jak vypadá takováhle nástěnka, já ji teda ještě nemám úplně dotvořenou, ale slibuju, že ji dotvořím v rámci točení tohohle videa. Jedná se o seskupení různých obrázek, fotek, nápisů, citátů, věd a všeho, co vám dává smysl, co vás baví, co vás naplňuje, nebo co když vidíte, tak si řeknete, jo, to jsem já, nebo jo, to budu já, to chci, to si přeju. A když si vytvoříte takovou nástěnku snů, ta nástěnka je jako magnet, tak já věřím, že si to určitě přitáhnete do svého života. Je to takový obraz vytoužené reality. A proč byste si měli takovýhle vision board vyrobit právě vy? Položila jste si někdy otázku, chtěla bych žít naplněný život, chtěla bych žít v hojnosti, chtěla bych být šťastná, chtěla bych cestovat, chtěla bych si koupit tuhle věc, ale nemám na ní peníze, chtěla bych tohle a tohle. Co si dokážete představit, je reálné. Všechno, co si vymyslíte, představíte, to všechno se vám může splnit. Takže pokud jste si odpověděli na některou z těchto otázek ano, tak pro vás je vision board určený. Dále byste se měli odpovědět na otázku proč. Proč chcete vidět Ameriku? Protože tam chcete natočit videa, protože chcete poznat svět, protože tam máte předky. Proč vlastně to chcete? Proč? Vision board si dělají i velmi úspěšní a slavní lidé. Takže jak začít? Prostě začněte. Teď vám dám nějaký malý postup, jak si vision board vytvořit a tak, aby vlastně se splnilo všechno, co si přejete. Začněte tím, že si sepíšete na papír nějaké svoje cíle. Můžete si rozdělit jednotlivé sekce na třeba cestování, koníčky, práce, peníze, na cokoliv. A sepište si vždycky v dané oblasti, v nějakým velkým tématu, kterýho se to týká, věci, co tam chcete. Cestování. Chci navštívit Ameriku, chci navštívit Sri Lanku, chci jezdit po České republice, ve vanu, cokoliv, co vás napadne. Sepište si tyto body. Krokem číslo 2 je hledání obrázků, vystřihování obrázků časopisů, hledání různých věd, nápisů, slov. A tohle všechno pak dáme nakonec dohromady. Takže hledejte na internetu, vytěsněte se z Google nějaké obrázky, mrkněte se na Pinterest, mrkněte se na Instagram, vemte si nějaké časopisy a vystřihněte si vždycky to, co se vám líbí. Nějakou sportovní postavu, nějaký zážitek, nějakýho chlapa, svatbu, dítě, cokoliv, co si přejete. To si všechno vystřihejte a poté to dáme na jednu podložku. Připravte si prosím velkou čtvrtku nebo velkou nějakou desku, na kterou tu budete moci lepit, ať už z kartonu či papíru. Budete potřebovat lepidlo, potřebujete třeba nůžky, nějaké barevné fixy, dobrou náladu a hodně fantazie. Tvořte tak, jak to cítíte. Nejsou žádné určené systémy, jak by to přesně mělo vypadat. Je fajn si určit do každého rohu jednu vaši zvolenou kategorii, ať už to cestování, rodina, koníčky, cokoliv. Nemělo by se to tolik míchat, mělo by to být přibližně v nějakých sekcích. Důležité je, že uprostřed té čtvrtky by měla být vaše fotka, kde se usmíváte, kde se sami sobě líbíte a kde jste šťastní a spokojení. To pak vlastně vytváří celý ten váš budoucí svět a ty věci veškerý si přitáhnete k sobě. Je to takový zákon přitažlivosti, pokud znáte. Pokud takovýhle vision board už máte vytvořený, teď je otázkou, kam ho umístit. Je pravda, že plno lidí se takovýmhle vision boardům směje, přijde jim to trapný. Já osobně vision boardy si dělám už asi třeba 6 let a skoro pokaždý se mi všechno splnilo. Je to opravdu strašidelné, co všechno jsem si do života přitáhla. Já si pamatuju, že jsem na prvním vision boardu jsem měla Ray-Bany, jako Braille Ray-Bany, a léto, v rok, kdy jsem si ho dělala, si pamatuju, že jsme byli u kamaráda na chalupě a já jsem tam nějak běhala v polích a našla jsem uprostřed pole, v lese, prostě Braille od Ray-Bany. Samozřejmě já nevím, jestli jsou pravý, ale vypadají pravě a máme doteď, máme 6 let a jsou jak nový, takže děkuji. To byl jeden příklad. Tohle je hmotná věc, ale můžete si určitě přitáhnout i plno nehmotných věcí, zážitků, zkušeností, vysněnýho chlapa, rodinu, cokoliv, co budete chtít. Poté, co si vision board vyrobíte, je fajn se ho teda umístit, pokud je s tím vaše kamarádka, partner či rodina v pořádku, nebo samozřejmě, to je vaše věc. Umístěte si to nejlépe někam
kam pořád koukáte. Ideálně třeba ložnice, postavte si to nad pracovní stůl, opřete si to o skříň, o komodu. Pokaždé, když jdete třeba večer spát, tak se na to 5 minut koukejte, představujte si to, zkuste se vžít už do toho, že tu věc nebo tu situaci prožíváte a poté to stejně zopakujte 5 minut ráno. Vision board si můžete vyrobit kdykoliv ve svém životě. Zrovna teď je ten čas, vytvořím si vision board. Já si vision board vždycky vytvářím 31. prosince a vždycky ho dělám na budoucí rok. Pak se po roce na něj podívám se, co se mi splnilo, co se mi nesplnilo a představím si opět nové životní cíle a vytvořím si opět nový vision board. Je to úplně neskutečné, jak tohle funguje, já to strašně ráda vyrábím, ráda to tvořím a hlavně mě na tom baví to, že se to fakt plní. Takže pokud i vy máte nějaký interest o tyhle ty věci, tak čapněte staré časopisy, čapněte čtvrtku a pojďte stříhat, lepit a vytvořit si váš dream life. Já vám přeju, aby se vám splnilo vše, po čem toužíte a vše, co si na ten vision board nalepíte. Mějte se krásně a uvidíme se v dalšího videa. Namaste.